Aby ste nevyrazovali stupenky okolo času vyrosil na jedného výherce hezké ceny. Přejeme hezký startový zážitek. No, uvidíme. Thank you.
Dara,
Oh,
15 minut utkání, se ujímají vedení 1, Bořava hráčský za 7, který se vrátil. Ah!
Come on!
Dobro!
Hodně. Hodně. Pomoc! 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 Pomoc!
Stop!
za toho výhodu, ale já zdravě šaháš, ty se baví. Na to nedáte červenou. Na to? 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 Pátá minuta, žlutou kartu dostává hráč domácí z číslo 7. Nema, pojď! Nema, pojď!
Ani.
se dostat do Pětkrát.
Ma non si
Davide, prendi!
Hey,
Vážně! Nenechte je hrát! Moment! Thank you.
Šanci! Myslí to! Desátá, devátá minuta, jestli jich zešlo na 5-2, dodává hráč číslo 11, Martin Fury! Jo, jo. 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 Jo, jo.
Dobrý! Dobrý!
Thank you.